Takže čau lidi, tady jsem já. Jsem tady po 2 letech a nevím, co bych jako tady k tomu měla říct. Asi k tomu chci říct jenom to, že tady máme první video po 2 letech. A to je video o tom, jak se proletím v F14, ve stíhačce F14 Tomcat. A tady v Robloxu samozřejmě to by vypadalo trochu jinak a měl bych z toho trochu větší radost, protože je to moje nejoblíbenější stíhačka a stíhačku mám celkově docela rád. Takže dneska se v ní proletíme, zkusíme se s ní přistát, vzlítnout, teda přistávat mi moc nejde, ale rovnou to říkám pro jistotu. Takže tady jsem nasedl a špatný. Já bych měl jít na pilota, ne na kopilota. Nejde tak trochu nastartovat. Halo? No, konečně se to donačetlo. Takže já bych chtěl zavřít kokpit, protože nevím, jak jsem ho otevřel. Halo? Potřeboval bych tady zavřít. Potřeboval bych to tady zavřít. Co to tady děje? Já už bych potřeboval vzlítnout a tohle bych potřeboval už zavřít. Tak nastartovali jsme už. Takže my zvýšíme výkon a teďka se pojedeme teďka se tady připojíme, zajedeme si sem a tady dáme plný tah. Jo, už se mi to zavřelo. A už bych měl vzlítnout. Jo, jenom jsem to měl nějak krátký. Tu vzletovou dráhu. Letěl bych se podívat na Kypr, na ten Kyprus. Takže máme tady i first person si tady můžu v podstatě dát. No a měl bych se zavřít už ten podvozek.
Tam já klesám. Halo? No, konečně už mi jde pohybovat. Takže nabereme výšku krásně. Krásně tady nabereme výšku. Tady se to srovná. Tady zatočíme a doletíme na Kyprus. Škoda, že tady za sebou nikoho nemám. Tak a teďka si uděláme takový střem hlav. Sice to nás dělali Japonci, ale tak proč bychom si to s nima nemohli pro jednou vyměnit. Nabereme rychlost a srovnáme. Tak já bych měl snižovat rychlost, abych vůbec mohl doletět, abych mohl vůbec přistát. Tak já snížím výkon na minimum. Tady bych měl vysunout podvozek. Tady si to trochu obkroužím, abych ztratil rychlost. Vletět na přistávací dráhu v 600 úplně nechci. Takže teď už bych mohl. Teď už bych asi mohl. Se teďka bych úplně to nedával, ale dokážu přistát. Takže mohl bych. Ano, dokázal jsem to. To je jedno z mých nejhezčích přistání, co jsem kdy měl. A my se tady dostaneme z hlavní dráhy a zajedeme si tam vedle. Já úplně nechápu, jak fungují tady ty čáry, tak úplně to neřeším. Takže tady dojedeme. V dalším videu bych vám mohl ukázat fléry nebo světlice, když na vás vyšle někdo raketu, což tady nejde, bohužel. Tak já si to tady někde hodím, parknout. A to už bude asi konec. Tak já to plesknu sem. Plesk. Vypneme motor. A dneska jsem vám ukázal, jak a navíc tohle je Flying Simulator. Kdybyste si to někdo chtěl zahrát taktéž, kdo má rád letadla, tak byste si to taktéž mohli zahrát, je to Flying Simulator. Za mě je to docela dobrý, když by někdo měl rád letadla a různý
letadlo z druhé světové, Boeingy a tak. Já jsem vám dneska chtěl ukázat jenom tuto stíhačku je 14 Tomcat v černé barvě a to už bych se s váma mohl rozloučit, já to ještě musím sestříhat, aspoň trochu, takže čus.